Zdravím vás, superkravaťáka, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks, dnes na téma prvních dojmů, tedy first look video na stroj T-54D. Že nevíte, co je to za stroj, je to nejnovější německý devítkový prémiový střední tank a T-54D můžete získat aktuálně z těch smaragdových bedniček v rámci eventu s názvem Svátek zeleného světla, tedy St. Patrick's Day, takže pokud máte zájem o tenhle ten stroj, respektive pokud budete pořizovat bedničky, anebo vlastně ani nemusíte, protože můžete získat dvě smaragdové bedny zcela zdarma, tak byste mohli přijít k tomuto stroji. A cože je to za stroj, dozvíte se v následujících minutách a chvílích. S tím, že znovu upozorňuji, jako u podobných videí, je to first look video, to znamená nějaké první dojmy s tímto strojem. Neodehrál jsem toho s ním mnoho, takže to odhalení jeho kvalit a nekvalit ve finále bude samozřejmě, až někdy bude recenze na tenhle stroj. Ale přidám vám alespoň nějaký můj feeling, který mám, pokud jsem působil s tímhle tankem na bojišti, tak jak mi přišel a jaké jeho vlastnosti bych vyzdvihl a samozřejmě pojmenuji i ty jeho vlastnosti, které bych nejraději neviděl, nebo alespoň ne v těch parametrech, ve kterých jsou. Na první pohled vidíte, že ten stroj je hodně podobný, nebo respektive vychází z ruské T-54, akorát má spoustu představného pancíře a vůbec takové další plátování na rozdíl od té ruské verze, jak jsem říkal, je to německé metko. A to znamená, že hmotnost bude větší. Má všude pancíř, podívejte se okolo dokola, je na tom předku, na spodku a to se samozřejmě podepisuje na jeho tedy mobilitě. A to už je něco, co asi neuslyšíte rádi. Ale než se dostaneme k těm top parametrům, tak začneme od děla. Pro někoho možná nezvyklé, máte 105 mm 390 alfa, takže tady už na rozdíl od T-54 je výrazná změna. 390 alfa, 268 piny se základní municí, to není vůbec špatné, patříte k tomu nejlepšímu. A 300 peny je pak na goldu, což je trošku zklamání. Tady bychom naopak si tu T-54 chtěli ponechat, protože tam to bylo veselější, co se týká prémiové munice. Určitě nepochválím tenhle stroj za poškození za minutu, vidíte doba nabíjení v základu 11,1 sekundy, to znamená něco přes 2000 poškození za minutu. Já tady i s čokoládou, s nabijákem a bratry ve zbrani nabijím 8,97, takže opravdu žádný zázrak, vidíte poškození za minutu 2609 bodů. To není dobré. Tenhle stroj se ale hraje jinak než T-54 klasická, tenhle ten stroj se hraje na ten jeden výstřel a zase zalézt. Přesnost 0,33 je to jak kdy. Uvidíte v těch replích, něco jsem pro vás přichystal, abyste si udělali obrázek. Čas zaměření je delší, prostě ta alfa je větší, no ale čas zaměření jako bolí to. No. Někdy je to trošku problém, 2,7 sekundy, respektive skoro 2,5, pak se vším všudy. Budete se s tím muset nějak vyrovnat, ale s čím se rozhodně budete muset vyrovnat a bude to horší než ten čas zaměření, tak to je sklopení děla minus 5 stupňů. To je pěkná neparáda, to je prostě bída, 20 stupňů zdvih děla, to je v pohodě, ale 5 stupňů je vážně, vážně málo. Takže kopečky, Westfieldy, Redshiry, no, raději se tomu vyhýbejte, ale to jde těžko, takže upozornil jsem vás a potom už mi nespílejte. Pancíř, mrkneme se ještě na 3D model, ale tenhle stroj určitě na věži pocinká mnohé. Ten spodek, on vypadá, že je jako hodně nabustěný, ale zase tak horké to není. Jak říkám, podíváme se na ten 3D model, tam to uvidíte opravdu velmi slušně. Nicméně ta věž i z boku, si myslím, že těch 180 mm, že to je dost fajnové. Mobilita, už jsem říkal, tenhle stroj není díky tomu, kolik toho na sobě má, toho dalšího pancíře, tak není nějaký rychlík. Proto já jsem tam automaticky dal i hned turbo plus nějaké polní vylepšení, protože v základu lidičky 40 km za hodinu maximálka. To je vážně, vážně špatné. Kolikrát heviny vás předjíždějí, to je hodně smutné. Plus otáčení celého podvozku věže, nepočítejte s žádným rychlíkem a myslím si, že ten přepočet počet koní na tunu má dokonce T-54D nejhorší ze všech devítkových medek. Takže skutečně mobilita je tragická. Možná, že VGčko si řekl, že bude dělat pro každý národ stroje podobné Iron Army nebo Patent Tank, zkrátka, že jako nějaký pancíř máte, ale zaplatíte za to tvrdou daň v podobě špatné mobility. Maskování, no, jsou tady asi horší stroje, tady si myslím, že tady bych to ještě hodnotil celkem pozitivně, na druhou stranu tenhle stroj se asi nebude hrát úplně na dálku, takže to maskování až takovou roli nehraje, ale dohled je vážně bídný, 380 metrů opět jste někde na chvostu té pomyslené tabulky těch devítkových medek a docela mě to štve, protože já jsem tady potom musel dát optiku do primárního slotu, ještě mám tady polní vylepšení, bratr ve zbraní ostříží zrak, prostorová představivost čokoláda a dostanete se na 464 metrů, což tedy žádná velká skvělá zpráva není, ale hold prostě 380 metrů základu, nic s tím neuděláte. Spotřební doplňky, já jsem tady dal automatický hasičák jsem vyndal, dal jsem tady čokoládu, dal jsem tady lékárničku a dal jsem tady opravenenskou sadu. Za těch pár bitev jsem nehořel, ale spíš tu čokoládu jsem zkusil dál, abych viděl, jak jsem na tom s dohledem, jak jsem na tom s nabíjením a tak dále, co se zkrátka z toho stroje dá vymáčknout. Co se vymačkávání munice týká, tak munice máte celkem jako dostatek vzhledem k době nabíjení. A co dodám, skvělá ústěvá rychlost, předpokládá se u APCRek a také, že ano, 1478 metrů za sekundu, ale ani ty hity, skoro 12 metrů za sekundu, to není vůbec špatné, hečka, to samé. Jinak goldy obligátních 4800 kreditů, to asi nepřekvapí, ale překvapilo, že základní munice nestojí ani 1000 kreditů. Sice těsně pod 1000, ale je to pod 1000, tak to je jenom taková jako zvláštnůstka, kterou jsem zaznamenal. K vybavení už jsem zmínil nabiják, vlastně jsem zmínil i optiku, i turbo, určitě ten stroj by snesl stabík, určitě vylepšené míření, venta, možná otočný mechanismus, je toho zkrátka spousta, ale já jsem vsadil na tu mobilitu nebo na tu rychlost vpřed a myslím si, že to turbo tomu stroji dodává opravdu ten správný jaksi boost. Jinak posádka, to asi nemá cenu komentovat, polní vylepšení to ano. Dal jsem tady upevňovací body z lehké slitiny, dal jsem tady vylepšený výhled a vyladění turbodmychadla právě plus 2 km k rychlosti k couvání, tady vidíte, a plus 2 km k maximální rychlosti jízdy vpřed, ty silnoproudé trysky. Tenhle ten stroj, ještě než se dostaneme k nějakým ukázkám na bojišti, mně přišel, že má co jako nabídnout, ale otázka je, proč hrát něco takhle pomalého, když můžete mít s daleko větším pancířem nějakou hevinu. Takhle bych asi to v kostce viděl. Jinak ten pancíř celkem funguje, dělo si myslím, že možná až překvapivě funguje. Jenže dohled, jenže poškození za minutu, jenže mobilita. Všechno tohle musíte zvážit. Každopádně posuneme se dál. Nebudeme to nějak zvlášť protahovat, jednoduše zepředu vidíte, že ty parametry jsou tady jako pěkné, na druhou stranu jezdíte proti devítkám, desítkám, takže na to nezapomeňte, ale je to poměrně překvapivě v pohodě. Samozřejmě máte tady pak jako místečka, kde je to méně opancířované, ale pořád si myslím, že je docela luxusně. Ale jakmile se dostane nepřítel nad vás, tak není problém. Nicméně, jo, takhle to funguje, všechno tohleto může vám pomoci přežít poměrně prekární situaci, což už jsem také zažil. No a věž zepředu, ta vypadá také velmi pěkně, samozřejmě trefovat tady ty weak spoty, to se nepřítel bude snažit a bude mu to také vycházet. Nějaký ten sidescrap také asi přežijete, z boku je to samozřejmě penetrovatelné v pohodě, ale určitě bych nestřílel na věž, takže pancíř to nějaký má, teď jde o to, jak s tím naložíte. Tak, jestli se mi to podaří všechno rozchodit, tak bych měl mít 3 replaye, ale nebojte se, nebudu vám ukazovat celou hru nebo celou bitvu, spíše aspekty, jednu bitvu celou, ale dvě spíše ukázky z nějakého pohledu. Tady mapa Karely, já jsem tady mezi 8, 9 a jedu, řekněme, tak, abych nějakou tu ránu schytal. Jinak možná jsem zapomněl velmi důležitou věc, nebo ne, možná určitě. Počet hápek. 1600 lidičky, to je na tier 9 střední tank, který se má hrát vepředu. Strašně málo. strašně málo. Tam metka mají 1700, 1800, to máte 1600. To zase nevím kdo a proč a jak vymyslel. Já jsem tam čekal, než ten typ 59 se trošičku ukáže více a vidíte, že on to udělal, takže mu tam dám práskanec za 434. To je samozřejmě velká paráda, ale to také nedáváte po každé. Pak taky dáte za 340, to taková paráda to není a to DPM je úplně jako směšné. Takže tenhle replay má sloužit k tomu, abyste se podívali, jak je to rychlé, jestli to schytá nějakou ránu, nebo jestli to dokáže odrazit něco a zároveň to dělo, jak se chová, případně nechová. Já tady napadnul tu 257 ze zadu, no... Co k tomu říct? Dobrá, tak odrazil jsem tu T-103, což je určitě fajn, ale chystá se tady na mě ten Emil. Já jsem schválně, ale takhle jako úplně na drzačku. Teď tady rána za 329, tak jsem vám říkal, ty roli někdy to je směšné. Emil už mi to tady dal, můžeme se podívat, kam mi to dal. Vidíte, že tady takhle jako ze zhora, je to možná do boku, spíš do boku asi. Nevadí. Já si tady měřím pohledem tu 257, rád bych ji strestal, ale to se nestane, protože ji GSOR dodělá. Emil tady určitě na mě bude chtít vykouknout. Já mu to budu chtít stížit. Problém je, že já nemám sklopeň dělat, takže moc tady nemůžu úplně vykukovat, tohle není úplně pozice dobrá pro mě, ale chtěl jsem vidět, jak na tom budu z hlediska pancíře. Dostal jsem drivera, nevím, jestli to mám brát, že to je něco, řekněme, standardního, ale je pravda, že členové posádky nějak tak jako dostávali občas nějakou rýmičku, křipečku. No ale vidíte, že Emil tady jako celkem si na mě vylámal zuby. Já mám více nacinkáno než nastříleno. Takže jako nějakou protekci máte. Ovšem pak přijde situace jako je tahle. No a leve vám to goldem samozřejmě vysvětlí. No. Jako, kdyby střílel základní municí, tak má problém. Tady nevím, proč jsem nestřílel. Jsem byl... Ano, já jsem chtěl spíše si vyzkoušet, jaký je ten pancíř, jestli mě ta T-103 trefí. Tady vidíte, že na weak spot mě tady propáralo to levé opět celkem bez problému a dostal jsem velitele, takže tak plus ještě nádrž, ale neměl jsem zatím tu čest, že bych hořel, což je určitě dobrá zpráva, ale neznamená to, že se to stát nemůže v dalších 5-6 bitvách. Kdo ví. Skopení díla nemám, takže tady je to takové celé jako na levačku. Plus ještě ten velitel, hotovo, konec. Samozřejmě nesmíte ukazovat boky, no. To je takový nešvar můj. Druhá bitva, mapa Lakeville a ještě než se dostaneme k tanku jako takovému, také si občas slámete hlavu nad tím, jak někteří spoluhráči přijdou pomalu o polovinu hápek, jako ten Type 4 Heavy, když pořádně tady nikdo nesvítil, respektive já tam projel ještě blíže té vodě a nic mě nespotlo. No nic, no. Jdeme tady na tohleto. Tady tahleta bitva má ukázat nějaké takové jako trefy. Jo. Já nebudu říkat, že to je denní chleba pro tenhle stroj, ale můžete si udělat sami obrázek. Prostě ta rána na T-55Ačko, měl jsem tam obrovský koláč, trefil jsem, probil jsem, OK. Z boku mě trefilo LCčko, takže boky zkrátka u tohohle stroje může penetrovat Gregor, Pantera, LCčko. Hold, tak to je. Vy se musíte snažit prostě k nepříteli být čelem, to je evidentní. Za Panteru nakonec skoro 700 asist, takže to se nezlobím. Horší je to s Typem 4 Heavy, který tam zůstal za šuterem a líbí se mu tam. Aspoň, že to TPčko jede. Nic. Můj cíl je tamhle postrašit to T-55 nebo to T-30. Přece jenom ta Alfa 390 vám poskytuje možnost vystřelit a zalézt a docela jako nepříteli nasekat. Ten reload na první pohled zase není tak katastrofální. Takhle, vy sice nemáte DPM, ale proti třeba heavinám to pořád funguje. Tak, T-55, pojďte se, jak mě trefí tady, no dobrá, no. Trefil za 342, ale dostal to zápal, takže nejsem proti. Teď tady rána na T30, která nevyšla. Ale zas na tu T54 to vyšlo a nemířil jsem nějak dlouho. Tak T30, teď jsem se trošku leknul, nechtěl jsem dostat za 750, ale tady aimím A nakonec té 30 dodělávám. Opět můžete si udělat obrázek sami, jak to trefuje nebo netrefuje. Myslím si, že tady tohle byla také rána, kterou byste s každým tankem nemuseli dát. Přece jenom z té T30 tam nekoukalo mnoho. Já se snažím despotnout, což se mi snad podaří. Je tam někde ten Evan a Guard a tohle, takže spíš jsem počítal, že se spotnu. Tady si také všimněte toho, jak je to líné. A teď si vemte, že já tam mám to turbo. Bez turba. To byste viděli úplně jinou rychlost. Byste úplně usínali u toho. A nejenom díky mému přednesu, ale i právě díky tomu, jak je to pomalé. T95, pojďme na to, mám tam heat. Wafle mě tady trošku vyrušila z konceptu, ale nevadí. 3, 2, 1 a budu mít nabito. Tak, budu úspěšný. Tak zase jako tohleto rána na T95. Nemůžu si pomoct, to také nemuselo vyjít. Tak, ještě tady se snažíme přebít, což se stalo. Artina za 396 a ono vám to poškození samozřejmě pak naskakuje poměrně solidně. Jako to DPMko za mě není až takový problém. Problém tohle je samozřejmě ta mobilita, která i s tím turbem je bídná. Ona je snesitelná, ale bídná. Bez turba si myslím, že by to bylo skoro nesnesitelně pomalé. No a pak máte takové bitvy, vidíte 12-3, kdy to prostě těžce nestíháte a už s tím nic neuděláte, už si nenastřílíte, už nic nenaspotíte, nebudete asistovat. Nikoho netreknete. Šipku už netrefím, ta už se tam bude šmrdla za šutrem. A jenom pro takové malé dokreslení, tabulka, tady to není nic moc podstatného, co jsem vám chtěl ukázat. Skončil jsem čtvrtý na damage, nepodstatné, strašně moc nás přežilo, nepřítel toho moc nepředvedl. Ale s tím vším, klasická 5,5 minut trvající bitva, nic jako významně odlišného. A s tím, co jsem nastřílel, nasvítil. Nakonec lehce v mínusu a co na to říct, no, myslím si, že jako i s tou čokoládou, munice něco stála, žádná velká paráda. Teď už slibovaná plnohodnotná bitva, mapa Ledovec a nebylo to zpomalené do téhle doby, ne. Takhle prostě pomalu tenhle ten stroj se šine do kopce nebo nějakým složitějším terénem. Něco nás tady spotlo, pravděpodobně ten Evan. Takže čekáme tady s tím Chryslerem, jak se to vyvrbí. Ještě si trošičku couvnu, přece jenom člověk nikdy neví. A takovéhle stísněné prostory, to vám docela vyhovuje. Mně přišlo, že tomu story to docela svědčí, protože jak máte ten armor tak vepředu, tak vy se dobře postavíte, cinknete něco, trefíte, na tuhle vzdálenost byste měli. Takže zase ono... Když si to vezmu, tak ten koláč se zase jako nestahuje tak pomalu. On je docela velký, ale přijde mi, že to není zase jako tak hrozné. Samozřejmě neříkám, že jsem doměřil úplně, ale do určité míry to bylo a stačilo to. A Centurion opět cinkáme. Já střílím základní munici, on také a pro něj to zatím nedopadá nějak dvakrát dobře. Tady jsem ještě cinknul híteček od té 69, Centurion už skončil. A tady tak nějak si říkám, že asi něco bude, že? Je to tak, IS-6. To neprošlo, ale celkem se teda pochopit, on s tím svým pancířem ještě neuhlovaný a ještě APCRka. Tady bych musel nabít hít, což já za chvilku udělám, protože prostě to jsou ty situace, kdy proti tomu stroji, jako je právě IS-6, úplně s tím APCRkem, neuspějete. I když to pene je jako pěkné, myslím si, že si něčím se můžete pyšnit, tak rozhodně penetrace. A to znamená, že pak nebudete muset tak často sáhnout k heatům. Ale že by to šlo úplně bez nich, to si také nemyslím. Tak tady je takový menší přetlak. Ale já tam nechci jít. Alespoň ne teď. A hlavně... Říkal jsem si, že tam asi něco bude, kromě té IS-6 a ejhle, Vipera. No tak pojďme se na to podívat, Peten ten to teda zpetnoval úplně neskutečně, já jsem dostal jednu ráno od Vipery, ale Dal jsem tam IS-600, tak takový trade, no, ne úplně ideální, ale OK. Tak já tady na tu vyperu chci vyzrát a podaří se mi to, podaří za 390. Ona mě mysnula, nebo jestli střílela na mě, nevím. IS-6, té bych se teoreticky bát nemusel, neměl, protože pokud neukážu bok, tak si myslím, že ona je pro mě vítaným občerstvením. Tak, dal mi to do pásu. A tady někde ta vypera, že ona se mi tak natočí blbě, že bohužel gold nezafungoval, takže rychle zacouvat. Snažím se mu to tak jako stížit, ale spíše bych rád vystřelil do něj, což vyšlo a máme tady po významné starosti. Jinak nevím, jestli to je náhoda, ale asi nebude, když jsem znovu dostal nádrž. Ale jak říkám, já jsem nehořel, možná je to tím, že už jsem nedostal druhou ránu tam, anebo také jsem si to i párkrát opravoval pro jistotu. IS-6 na ten vršek, nad tím heatem to prostě projde, že jo? Tím APCerkem to byste měli docela problém a já už bych teď neměl problém s IS-6 mít, protože já bych ho měl trefit asi lépe. Tak ještě jednou, dobrá, Chrysler ho trefil, nebo ji trefil tu IS-6 a máme tady cestu vyčištěnou. Já ještě čekám tu vteřinečku, než abych dostal zbytečně. No, možná jsem tu nádrž si měl opravit. Skutečně záleží, kdybych hrál více bitev s tím tankem, tak bych vám mohl lépe referovat. Takhle prostě člověk má nějakou omezenou dobu, po kterou si ten stroj vyzkoušel a zkrátka tuhletu statistiku vám příliš neposkytnu. Ale myslím si, že je fajn, že to vidíte, že dvě bitvy po sobě a mám tam určitý problém. TVPVTU, pojďme se na to podívat. Já jsem se mu to snažil stížit a hlavně jsem se snažil zajet tady do toho dělíku. TVPVTU mě neprobilo a já ho netrefil. Víte proč? No, protože já už jsem ten tank otáčel. Já jsem ten tank otáčel s tím, že ho trefím a otočím se. No a v tu chvíli jsem vlastně netrefil a střelil před něj. VTU mi to dalo. Patrně do té věže nahoře, podle mě ano. Takže weak spot určitě je a vidíte, že nemá problém ho penetrovat. I tier 8 dost bídný. Tak. Tahle ta rána, to mi vysvětlete na to Evana. Jestli z něj jsem viděl tam antenku nahoře, na jeho věži, tak je to moc. Ale zase dobrá ukázka toho, abyste viděli, co to dělo jako je schopné vyprodukovat. Znovu říkám, může to být náhoda. Může. Vůbec se nepřu. Ale takové trefy jsem měl a měl jsem je opakovaně. Takže jedna věc je, co je na papíře, druhá věc je, jak ten tank působí na bojišti. Výsledková tabulka, vítězství tankista první třídy, mám tady 4455 poškození, 2 kg, 1298 base expu. Vidíte, že najednou na to poškození můžete být na topu, ale musí se vám to sejít tak, že vy prostě před sebou tlačíte ty nepřátele. Jakmile máte něco dojíždět nebo tak, tak je to špatné, takže tomuhle stroji skutečně ta koridorovka docela vyhovuje a měl jsem z toho pak jako daleko lepší pocit. Jakmile nějaká open mapa, no, tak to zas nebylo nic pro něj. 16 výstřelů, 15 zásahů, 12 průstřelů, to si myslím, že je solidní. Poškození zastavené pancířem 2200. Ten pancíř tam je na tom stroji. Je tam a pokud si nepřítel nedá tu práci, aby vás trefil do weak spotu, tak si myslím, že dost si na vás animáci vylámou zuby, což je určitě fajn. Ve výsledku tenhle ten stroj dokáže určitě zajímavě pobavit, ale pokud nemáte, nebo pokud máte potřebu mít metka s jaksi vysokou mobilitou, no tak T-54D není pro vás. Je to opanceřovaná obluda, je to pomalá obluda, je to zajímavá obluda, to dělo si myslím, že v celku poslouchá, ale asi bude limitovat tenhle ten stroj právě ta mobilita, ta rychlost, protože dost tankistů to odradí. A já se vám vůbec nedivím, protože prostě pomalá metka to nebaví nikoho. T-54D, tohleto je můj první pohled, first look na tenhle ten tank, samozřejmě v průběhu času bude někdy nějaká recenze. Z tohohle tanku jsem měl pocit, že více mu prostě svědčí ten kontaktní boj, kde prostě ten pancíř využijete a zároveň nesmíte řešit sklopení děla, protože těch 5 stupňů je samozřejmě bída bídoucí. Napište do komentářů, co si o to myslíte, jestli si budete pořizovat z krabiček tenhle stroj nebo nebudete, případně proč se vám nelíbí, anebo proč se vám líbí. Tak to je všechno. Děkuji moc za pozornost, pokud se vám video zamluvalo, tak budu samozřejmě rád za palec nahoru, kterým podpoříte moji tvorbu. Tak to je všechno, díky, mějte se, já se budu těšit u dalších podobných videí a samozřejmě standardních replayů, recenzí či návodů z vodka.